úplně mě to změnilo život. Komplexně od základu. Je to pravda, kortač mění životy. Já musím říct, že pro mě to jsou úplně takový lázně pro tělo, duši. Je tady spoustu interakce, živosti. Je to velmi osvěžující, nabíjící. Největší užitek vnímám, že se těším na svoji ženu a že mě dává smysl partnerský život, který mě potom, co se nám narodila dcera, přestal dávat smysl. Jednička nám dala to, že jsme se víc otevřeli, že i když mě už je přes 50, loni bylo přes 50 let, tak jsem si uvědomil, že život vůbec nekončí, ba naopak začíná, otvírají se úžasné obzory a posílilo to strašně moc náš partnerský vztah. Partnerka tady byla taky se mnou a jak konkrétně nám to změnilo vztah? No dost radikálně. Na některé věci jsme začali nahlížet jinak. Začali jsme trošku pravdivěji komunikovat a začali jsme se věnovat tomu, jak ten vztah rozvíjet podle toho, co Denisa a Richard říkají na kurzech. Asi nejvíc jim to dává právě to propojení víc se sebou a zejména teďka v tuhle chvíli jsem v tom sále vnímal, že tam jsou všichni úplně takový rozzářený, úplně živější, než když si vzpomenu, jak se mi pozoroval na začátku a to včetně mě. To je úplně jako takový jako dosednutější pocit, no, do těla. Velmi veľa lidem posuní hranice, vlastně, aby vnímali sami seba a aby byli vo svojej sile. Úžasně to na sebe navazuje, protože jak to tělo, tak ty emoce jsou důležitý vlastně proto, abych mohl dávat to, co chci dávat. A prožívat to, co chci prožívat a nebyl poutaný minulostí a reflexama, nutkavostí, ať už je to z hlediska mužské síly nebo mužského nasměrování. Já mám pocit, že člověk se najprv úplně rozletí na všechny různé malé kusky a potom zrazu to všechno dostane smysl a zjistí člověk, to je, co je a co potřebuje vo svém životě. Je to strašně silné. Změnilo mi to život v hodně aspektech. Hodně se mi změnila se mi celkově životní cesta. Změnila jsem zaměstnání, mám větší radost v těle, umím se víc radovat, soustředit se na to dobrý a v podstatě jsem začala žít úplně jinak a radostněji, takže je to pravda, kortač mění životy a je život před kortačem a život po kortači, všem to moc doporučuji. Hlavně také ukotvenie v těle, by jsem povedala, také napojenie sa a človek proste automaticky vie, že čo chce a čo potrebuje. Asi väčší ukotvenosť a zazdrojovanosť, to bol i vlastne môj zámer, že vnímam akoby, že ten generátor je vlastne ve mne a tý stability a sebelásky a všeho tohohle. A vlastne dáva mi to prostor, akoby dávat ne z prostoru nedostatku, ale naopak z dostatku. Pomohlo mi to mezi lidskými vztahama, přístup k ženám a no i milování s ženama, prostě způsob, že tam jsem úplně jiný než dřív. No z hlediska intimního mi to už ty přípravné cvičení přinesly do těla klid, vyrovnanost a takový drobný fyzický věci, jako že se mi zlepšil zrak, uvnila se mi bederní páteř, cítím se daleko víc klidnější a i vnímavější a otevřenější v komunikaci. Protože tady je hodně práce s tělem, tak rychle si dokážu říct, co ano a co ne, takže ještě lepší hranice. Rychlejc odkomunikovat a víc v lásce. Pokud jste uvědomělí a chcete se sebou něco dělat a chcete nastoupit na nějakou cestu,
tak věřte tomu, že kortač, jak jednička, pak případně i dvojka, je cesta k tomu se otevřít, pochopit sám sebe, mít se rád a nastavit si úplně nové parametry života. A to si myslím, že je cílený. Ta bezpečnost, která tady je, ten pocit bezpečnosti, sounáležitosti a ta pulzující energie je výjimečně a výsostně inspirativní. Jestli jste na cestě osobního rozvoje a chcete něco s tím životem dělat, tak je to určitě jeden z dobrých kroků, kde nemůžete šlápnout vedle. Lidi, kteří odsud odjíždějí po kurzu, tak jsou spokojenější a šťastnější. A to je ta věc, která mi dává smysl, proč sem jezdím opakovaně. Jestli vám v životě chybí radost, šťáva a možná nějaká důvěra a ukotvenost sobě, tak sem určitě pojďte. Asi bych to doporučil i těm, co naopak z toho mají velký strach a vnímají, že jim to něco může dát, tak ty by sem určitě měl je. Člověk i v mém věku, pokud si už říká, že je na konci života nebo že to nemá smysl už něco měnit a je příliš zaběhlý v těch zvicích, tak je nejvyšší čas, aby sem přijel. Určitě se tady zastavíte a potkáte se tady se svojí duší. Krásně vám tady ožije tělo. Budete mít báječný pocit. Bude se vám žít líp a v radosti. Moc doporučuju.